Dnes, 26. června, byla ve hře Šťastných 10 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. 1, 2, 3, 10, 14, 18, 22, 25, 26, 33, 37, 38, 39, 42, 53, 58, 66, 70, 72 a 73. Šance milion, 7, 2, 6, 7, 0 a 6. Záznam dnešního losování můžete sledovat ve 23 hodin a 25 minut na prvním programu České televize. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou 40 milionů?